Úvod a představení. Představuji vám Robotino 3. generace, mobilní robotickou výukovou platformu od společnosti Festo. Cílem mé absolventské práce bylo tohoto robota po softwarové stránce kompletně oživit, zmapovat s ním školní učebnu a naprogramovat ho tak, aby se v ní dokázala zcela autonomně pohybovat. Software a zprovoznění. Aby mohl robot fungovat, bylo nutné nejprve provést aktualizaci jeho operačního systému na bázi Linuxu. Při aktualizaci jsem postupoval podle daného návodu od firmy Festo a na vytvoření instalačního média jsem použil volně šiřitelný program Rufus. Samotnému programování a vizualizaci dat z senzorů pak slouží dodávané programy Robotino View pro tvorbu logiky a Robotino Sim pro virtuální testování před nasazením na reálný hardware. Skenování prostoru a vymezení hranic. Pro vytvoření mapy jsem robota manuálně posouval po učebně, aby jeho senzory podrobně naskenovaly celý prostor. Získanou mapu jsem se rozhodl ponechat v její autentické surové podobě, přesně tak, jak ji zaznamenávaly senzory robota. To ukazuje reálný obraz toho, jak Robotino vnímá své okolí. Mapu jsem pouze exportoval do programu Adobe Photoshop, kde jsem dokreslil vnější černé ohraničení. Tím jsem řídícímu systému jasně definoval pevné hranice učebny a zajistil, že se robot při autonomní navigaci nebude snažit opustit vyhrazenou oblast. Kromě autonomní navigace jsem v Robotino View naprogramoval i další specifické úlohy. Praktické úlohy a interakce. Úloha 1. Sledování čáry. Zde například sledování čáry, kde algoritmus v reálném čase analyzuje obraz kamery. Program byl vytvořen Robotino View a řádně otestován Robotino Sim. Poté se tento program pomocí hotspotu nahrál přímo do robotu Robotino a následovalo testování přímo na robotu. Zde můžete vidět, jak robot sleduje čáru v daném prostoru za pomocí kamery, která musela být pod úhlem 45 stupňů. Úloha 2. Hledání barvy. Další program kombinuje počítačové vidění s řízením pohybu. Robot aktivně vyhledává předmět konkrétní barvy, vypočítá vzdálenost a bezpečně u něj zastaví. Poté se tento program pomocí hotspotu nahrál přímo do robotu Robotino a následovalo testování přímo na robotu. Úloha 3. Hledání 3 barev. Další program, který jsem si vyzkoušel, byl nalezení 3 barev za sebou. Prvně jsem si v každém podprogramu nastavil barvu, kterou chci nalézt. A poté jsem to nastavil tak, aby vždy robot dojel k dané barvě, zastavil u dané barvy a poté se o kousek posunul na určitou vzdálenost a poté znovu hledal. A toto se opakovalo, dokud neskončil program. Úloha 4. Obětí objektu. Další úlohou, kterou jsem si vyzkoušel, tak bylo obětí objektu za určitý čas. Úloha 5. Kroužení. Poslední ukázka demonstruje výhodu všesměrového podvozku a infračervených senzorů. Robot plynule krouží kolem překážky při zachování konstantního odstupu, až by se musel natáčet. Závěr. Tento projekt úspěšně propojil teorii s praxí v oblasti hardwareu, softwaru a programování logiky. Robotino je zaktualizované, učebna zmapovaná a systém je plně funkční pro další využití. Děkuji za pozornost. Bonus. Vysvětlení programu hledání barvy. Než půjdeme na hlavní program, prvně si musíme uvědomit, co od Robotina požadujeme.
Takže od Robotina budeme požadovat, aby se otáčel do té doby, než nalezne barvu, kterou jsme si nastavili. Jakmile barvu nalezne, zastaví se a vycentruje se tak, aby byl na středu daného objektu určité barvy. Poté se dostane dopředu a zastaví se, když bude absolutní hodnota menší než 0,1 V. A pak se program ukončí. Hlavní program. První, co uděláme, je, že otevřeme záložku Main program, klikneme na Init a pomocí ikony přidáme nový blok. První blok bude sloužit na hledání barvy, takže si ho pojmenujeme například hledání barvy. Druhý blok bude sloužit pro jízdu, pojmenujeme ho jízda. Nyní musíme vytvořit proměnné pro dané bloky, aby program věděl, kdy má ukončit daný blok a má pokračovat dál. Klikneme na Add a vytvoříme si konkrétně dvě proměnné. Jedna proměna bude sloužit pro ukončení hledání barvy, takže si ji například pojmenujeme konec hledání. A druhá bude sloužit pro ukončení jízdy, takže si ji například pojmenujeme konec jízdy. Teď na konec hlavní programové smyčky klikneme na šipku a nastavíme Terminate. Mezi blokem hledání barvy a jízda vytvoříme podmínku konec hledání rovná se 1. Tedy pokud najde daný objekt, může daný program pokračovat dál do dalšího bloku. Pod blokem jízda vytvoříme podmínku konec jízdy. Tedy pokud Robotino bude už u objektu a zastaví se, ukončí se program. Tak, hlavní program máme hotový, takže se můžeme pustit do podprogramu. První, co musíme udělat, je kliknout dvakrát na první blok, tedy blok krok 1 hledání barvy. Tím ho otevřeme a můžeme začít programovat daný pod. V knihovně Drive System Motor 1, Motor 2, Motor 3 a Ohmmy Drive. V knihovně Mathematic Arithmetic Operation jedenkrát operace násobení, která bude představovat potenciální regulátor, jedenkrát operace odčítání, kterou získáme regulační odchylku, a jedenkrát operace dělení, kterou pomocí získáme střed obrazovky nebo požadovanou hodnotu regulované veličiny. V knihovně Image System kamera, která bude sloužit pro sledování daného objektu. V knihovně Image Processing Segment Tracker dále bude potřeba Color Range Finder, pomocí kterého nalezneme danou barvu, a nakonec Image Information, který nám zjistí dané informace ohledně kamery. Knihovně Generators časovač, který bude sloužit na vyslání signálu, že robot už našel daný objekt, aby mohl pokračovat dál do dalšího bloku. 3x konstantu pro zadání hodnot. Knihovně Mathematics Compression Operations operace větší rovno. Nyní, když máme všechno připravené, budeme propojovat. Motor 1, 2, 3 propojíme s Drive System a následně Drive Systems Addition s násobením. A následně s konstantou do konstanty zapíšeme hodnotu 0,3. Když hodnota kladná, točíme doleva, když hodnota záporná, točíme doprava. Čím větší hodnota bude, tím se rychleji bude otáčet daným směrem. Následně propojíme s násobením a násobení s odčítáním. Odčítání propojíme s dělením a se segment trackerem. Následně propojíme s konstantou, kde zapíšeme hodnotu 2 pro získání středu obrazovky. Následně dělení propojíme s Image Information pro získání informací o kameře a Image Information s kamerou. Kameru propojíme s Color Range Finder pro nastavení barvy, kterou budeme hledat. A následně propojíme Color Range Finder se Segment Trackerem. Poté propojíme časovač s větší rovno a větší rovno propojíme s konstantou. Zde zadáme čas, který bude potřeba na to, aby Robotino nalezl objekt. Do konstanty napíšeme hodnotu 2500, jako 2,5 sekundy, což by mělo postačovat. Větší rovno propojíme s konec zadání Writer, kterou nalezneme v knihovně Variables, a poví nám, kdy máme pokračovat do dalšího bloku podle času, který si zvolíme. Program jízda bude potřeba v knihovně Drive System Motor 1, Motor 2, Motor 3 Drive System, v knihovně Mathematics Arithmetic Operation, jedenkrát operace násobení, jedenkrát operace odčítání, knihovně Mathematics Comparison Operation, jedenkrát menší rovno, knihovně Mathematics Function, jedenkrát Absolute Value, knihovně Collision Detection Distance 1, v knihovně Generators 3x Constant, knihovně Variables konec jízdy Writer. Když máme všechno, co bude potřeba, je čas na propojování. Propojíme motor 1, 2, 3 z Drive System a následně Drive System s aritmetickou operací násobení.
Násobení propojíme s konstantou. Konstanta slouží k určení rychlosti jízdy a s aritmetickou operací odčítání. Do odčítání na výstup napojíme konstantu a distance 1. Následně na vstup připojíme absolute value, absolutní hodnotu. Výstup absolute value propojíme na vstup matematické a logické operace menší rovno. Na vstup také propojíme konstantu, kde zapíšeme hodnotu 0,1, tedy když absolutní hodnota bude menší než 0,1, tak se program ukončí. Nastavení barvy pod programu hledání barvy. Pro nastavení barvy budeme potřebovat prozatím přerušit dva spoje. První spoj, který vede z drive system do matematické operace násobení, a druhý spoj, který vede z menší rovno do konec hledání. Následně propojíme do drive system control panel, který nalezneme v knihovně input device. Potom rozklikneme dvojklikem control panel a color rangefinder. Control panel slouží k nasměrování robotína. Color rangefinder. Zde uvidíme kamerou robotína a pak můžeme následně označit danou barvu. Propojení Robotino View s Robotinem Sim. Následně budeme potřebovat zapnout Robotino Sim a propojit Robotino View s Robotinem Sim, abychom mohli následně vidět kamerou robotína. Nejdříve tedy otevřeme Robotino Sim a klikneme na File, New Seat. Nyní otevřeme Robotino View a klikneme na připojení a připojíme se na adresu 127.0.0.1. Následně klikneme na Start Main Program. Nyní bychom měli vidět kameru robotina v Robotino View. Nyní se pomocí Control Panelu nasměrujeme na daný barevný objekt. Vyberu si například fialovou a označím si daný objekt. Když už máme označenou barvu, můžeme vymazat Control Panel a vrátit tam dva spoje, které jsme předtím vymazali. Nyní vyresetujeme Robotino Sim tím, že ho otevřeme a klikneme na File, New Scene. Poté se znovu připojíme na IP adresu. Tím pádem otevřeme Robotino View, klikneme na připojit se, připojíme se na adresu, klikneme na Start Main Program. Pokud jsme postupovali správně, program by měl fungovat. Tedy měl by se otáčet 2,5 sekundy, nalézt danou barku, dojet k objektu a když absolutní hodnota bude menší než 0,1 V, tak se program ukončí.